Oh, tak jedem. Já to jsem viděl video tohle. Krutý, ne? A bude nás nějak zabíjet, ale už nevím čím. Šel alečkama. Ty to nejde distilovat. Spel? Fíruje. Já nemůžu, když jsem taky tlucený. Focus skill, ok, resloci. Jedem, Storming. Zase? Jík na mě a jdem dál. Máre. Já jsem ho dával zase. Máš les? Jo, mám. Není moc milej boss. Zlatý lanok. Nalí ho. A mu to zkusím vykryt ten Darkstrike, jestli to jde. Jo, jde to vykrýt. Čím? A vykázal si na mě druhý už ten, na ten, ten už se nevykryl. Brďo, to se smáhne tý 12 titulů jako hodno. Aha. Na Sonyho. Na Luxyho. Kávo. Na Luxyho znovu. Pokud tě nezabije, já na tvoj druhý skill. Na Leeho. Na Gabriho. Na mě. Když jsem dotala, tak mi ta mana nevadí. Na mě. Ježišmarja. Ty vole, to je... Nechvalbo. To je jako hodně jich umíralo tam, no. Bez man. A mám čtvrtku dole. Co dělá po čtvrtce? Mění skilly? Odníkáčko. Odníkáčko na celou grupu, ne? A jo. A jenom obrovský smalý přes celou obrazovku. Getrek. Kde Michael se dělat jiná mýto? Confusion. Ten Confusion se nedá vykryt. Oh. Na Gabriho. Ty pič, taky ukáč. Chlapce. Ty vole. Na mě. Hej, to je jako... nenormální boss. Jsem mrtvej.
Zvedám sami ho. Já mám radši, vidím v pohodě. Zázdarku mám, ne? Chtěl by to lepší asi dír. Au. Připadá, že přišel teďka do nějaké jiné fáze. Dál to jako AEčko. Blightness. Wow. Hezký. Silence. Ty vole, zase to nejde smazat, ty vole, tak čemu to je jako. Ty vole. To je dobrý, tady tohle. Oh. Ale má teď nějakou druhou fázi, že jo? Má, dává nějaký duchy, liney. Posledný. Tak kdo tankuje, stůjte ke schodům. Dark Lord the Silent. Já jsem tě zvedal, ale já jsem tě zvedal. A když jsi zvedlej, ono to nejde na tebe. Ale nejde ti dát rest. Kamen mi jde. John dával Silent před chvíli, víš? Dík. Dark Strike. Když to dochází mana. Štít. Dark Hero. To jsme si aspoň vyzkoušeli, ne? Na Lucio Blindness. Máš to tam, že to nahrávat. Hodil tam Silent, mas. Koukám, ne. Au. Ani fotku. Kdo jsem koukal na to video, tak tak umírali furt. A ty se to půjčte, máš ne? A Dark Arrow na mě. A mi zhodil HPčka tím kurzem, Dark Arrow je měl na tam. Sony, Loci. Loci, dávám. Já můžu kastím. Já jsem mrtvý. Ježíš, to je debil. Já jsem si silent. Kdo to mám raz. Jsme pod půlkou. Mám s nervama. Snívě jsem dával toho Stormwinga na 2-0, že ne? Jo, na Stormwing to bylo ještě horší. Resloci na hard mod? Takhle často se nechci padnit. Jo. To si nesundal Sterlinga na hard mod. Na 2-1, na 2-0. Lightness na mě. Death Strike na maminu. Na mě něco kástí teďka. Ty to můžu smazat, co nemůžu smazat, to je z baterie, jak je odpustila. Ty vole. Můžeš hledat. Super. Já jsem od toho dostal, já to Loci zcela zepřít tím. Už tam mě nevyšlo. Nový Loci, please. Jo, už otázka. Dva klerici jsou tady výhoda, obrovská výhoda. Jo. Jít bez maminy jsme v prdeli asi. Kurz. Ow. Olí. Pes. Někoho. Kohokoliv, klerika. Já doufám, že mi to nepředoši. Ty vole, to je... Mám na to Loci i přerušil. Dobrý.
Jedem. Kdo to tady zachránil? Mamina. Já se lezím. Já jsem mrtvej, ale. Jo, ty taky, no. Ty se, ty to jsem dál velké, ale jsem se vydat teď. Nepal, ne, nic to zrušil, sorry. Ty vole. Nehodí. Nemůžu dát ani mantry, protože... Mi to ruší, já tě nemůžu zvednout. Au, jsem dal mantry, hned mě zabil. Toto je psychovoz, jako. Aj, a to má být vlastně nejde... Vlastně se doplnit manu. Ale už máme podpůlku, nesmíme to zdávat. Hej, a toto má být nejjednodušší boss, jako v instance? Jo. No jsme chtěli to daleko, že? Kořínkem to jde smazat. Čím? Čím? Tím kořínkem. Ne, nejde. Já jsem to všichni... Kořínkem jo. Ale jenom jde. Teď co se píše, že se dá smazat. Já co vůbec nedávám demič, jenom zvedám a... Máš nejrychlejší rest, no? Máš, no. Já to střídám s kamenama. Co jsem komu udělala? Klíbuješ? Já mám silence prostě, no, já klíčím. Já jsem si nemohl taky přes silence nahodit teďka tam, defensivní. Kloci. Já to tvrdě. To je svňák. Teď! Ještě se dostal. Ten casting speed, ne? To si jsem se nadlamčil. Tady mám cooldown na manu. Silence na piču. Cures na mě. Jo, já mu to vyrezistuju, dobrý, nahodím si další reziste. Dark Order Confusion. Dark Command na Bonnie, na Sonyho. Au. Dark Command. Další Dark Command, na mě. Poce, kasím. Fakt to zvládneš. Oh, yeah. Jo, ale mi dal za... Jo. Mě zbyl milimetr. Druhý ho si dělám. Your target does not exist. Your target does not exist. Sakra. Silence. Po něm. Fear. Na mě Dark Command, to nepřežiju. RIP. Já jsem, mě zbýval, prostě tíkal ten kusíček do toho nesměl. Velký row na mě. You need more MP to use this skill. Still got the mod. Ah, shit. Zvedáme mě. Zvedáme mě to zrušil, hajzu. Hodil silence, ty vole. Já by neválej se. Máš co povídat. Je dětská jako bacha. Fíre, ty vole. Darko má na mě, já umřu. Můžu se zvednout šutrem? Jestli máš šutr, tak se zvedni. Hop! Zvedni nějakého klerika. Maminu se zvednul. Mamina je na vrchu, Sonio. Se zvedem u Loci. Gabri, jdete maminu. Dík. Au, jsem dole. Zvedl jste se? Zvedám Luciho. Už jsem zvedl, už jsem zvedl. Jsem. Dal jsem ti maminu, jo? Já umřu, jo, zase. Jo, dík. Luci, jo, komu.
Klerikovi ruku. Jsem mu dal. Jo. Tak dejte limu. Co nejpříště je pointless dávat mě ruku. Já vím, no, to, ale chtěl bych si mohla zvednout, já jsem nevěděl, že jsi měla spala hápeči. Blindness. Silence na mě. Ale chci umřít. Dakar. Dakar na mě, no. Saský jenom na tebe, byl na všechny. Ale jakoby tak, že to je jakoby aj lidi na to, víš, tak nevím, jak to funguje. Říkám, že nechci umřít. Kurníčo, padej mi pokoj, ty! Au! Au, shit. Loci! Jo, snažím se o to. Tyhle to máme. Já mám red. Já mám red. A víte, co dobrý, že se po dlouhé době na jeho nenudíme. To je ten starý dobrý IO, tady to. Konečně ho vrátili. Ale počkej, ne, ale víš, co to bude pro ty nuby? Co tady jsou? Umřel. Mančo, máš res? Tak vidíš, máš event. Zadám vám to. Víš, jak to hezky vyselektuje ty Brazilce a ty děti? Miliardy vás sykla zase, vole. Umřel, tak my mám tam, všechny ty extremy zmizely. Jo, to mizí, no, zpátky. To jsi udělal. To musíš koupit, ty prostě. Já z kleriku prostě loci jdu, můžete, no. Jo, dávám. Dobrá DPS. Casting speed. Zrovna když je silent kázecký. To byl předtím. To jsem si dal až potom. Nemám. Sakra. Press please. Ty vole. Já mám zase fear. Teďka nám je dark command. Členy voci. Já s tím loci. No, jdem ptát s tím pro. Kastím. Nepolejím. To nedostal zlo. Jo. Confusion zase. Zase. Zas Confusion. Darkman Alího. Zdělo se do vanu. Dobrý. Kočím odpadl, dá si tím na ty. Díky. Dark Arrow na mě. Já jsem mu tolika vyrezistoval. Já jsem si zvedla do teďko damage, jo. Takže mám snížený healing boost. Jde po tobě, mačat. Hold the silence. Mrtvej? Sony target. Curse loudilka. Casting. Confusion. Dark command, Bonnie. Já myslím, že se asi bude chodit akorát možná tak trash. Nemám res. Au. Zvedám Julího. Dole. Já jsem dostal XP. Sorry, loci jsem neměla. Vy jste dostali XP. 3 miliony. 3 miliony. Ale to vás jste dostali otázka. Co asi quest? Co jo, quest, jo. Quest mi cinknul. Dobrý, v pohodě. Tempering Solution Admap Box. Ty Admap Box. Jo.
Temperance na té. Obojí se roluje, jo. Jaj. Boxy roll, no. Teď asi to šestý si rolněte. Aha. Šest. Aha. No saskinka. Ty si rolněte. Já to stejně vyhraju. Tak to ukáž. Můžeš si vybrat nebo? Jo, můžeš si vybrat. Tak to je postoj. Ty vole, Proč tam má nějaký quest item? Já tam budu mít prestige case. To vypadá, jako nemůžu to vypostovat, ale vypadá to hodně pěkně. Měj to vypostovat, no, jo. Ta bedinka na konci. Jo, ještě bedna, no. Jo, mám ještě ten, píč. Jo, tady. Kdo má ten klíč? Doufám, že už ještě platí. Tyjo, ten Admiral Gear vypadá hodně dobře. Co v tom je? Je herpina. Yeah. A nová herpina. Nová herpina, tak pěkná, no. Já se vezmu tu čestu a ukážu vám aspoň čestu, jak vypadá. To vám nechám. Ukaž. No. Je. Yeah.